Posloucháte báseň na každý den. Května 1861 se narodil Rabindranath Tagore, bengálský básník, prozaik, dramatik, hudební skladatel, malíř, pedagog a filozof. Vyšlo ve výboru Pouť za člověkem, vydalo státní nakladatelství krásné literatury, hudby a umění v roce 1954. Básně přeložil Dušan Zbavitel. Rabindranath Tagore, život. Nechci dát s Bohem krásnému světu. Uprostřed lidí chci stále žít. Ve sluné zahradě rozkvetlých květů jen v živých srdcích místo chci mít. Život se vzdouvá od věků do věků. Úsměvy, slzy, láska a strádání. Chci s písní o štěstí a bolu člověku vystavět útulek, v němž ho nic neraní. Nebude-li mi to osudem přáno, chci přece žít jen uprostřed vás, abyste trhali večer i ráno mé písně, květy, vždy nových krás. S úsměvem utrhni květinu, příteli, ale hned do prachu zahoti, zvadneli. Tvoje krásná láska. Krásná je ta tvoje láska, ty můj milovaný, na lupenech zlatý záblesk, světla rozjásaný. Oblaka po nebi plují, o míru mi vypravují. Vánky tělo prosicují, vůní božské many, ty můj milovaný. Jitro zrak mi zaplavilo vodopádem světla, jak by slova tvojí lásky do duše mi slétla. Naklání se nad mou tváří, z očí teplý pohled září. Moje srdce v oddanosti k nohám tvým se sklání, ty můj milovaný. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google podcastech, na stránce České podcasty nebo Audiolibrix. Pokud chcete pravidelně dostávat můj novinkový romantický týden, všechny informace najdete na webu www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.